Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. Tak přátelé, tady máme na pultě položený krásný starý kazetový magnetofon Vega. Typový označení je uvedený ze zádu na štítku C700SH. Tak přátelé, já jsem se snažil k tomuto zařízení něco najít na internetu a nenašel jsem vůbec nic. Asi to nebude příliš obvyklý model. Jak určitě víte, tak značka Vega je německá značka, ale tahle ta firma byla převzatá firmou Sony v roce 75. A pokud si to dobře pamatuju, tak i Sony tuhle tu značku Vega používalo na různé trhy, kde nechtěli používat, kde nechtěli nebo nemohli používat značku Sony. Určitě tu historii spousta z vás zná lépe než já, jenom tak prostě podle paměti vím, že Vega je propojená se značkou Sony. Co se týká vzhledu, tak na svůj věk zařízení v krásném stavu. Mně se hlavně strašně líbí dvířka kazetové mechaniky, protože jsou krásně velký, prosklený a, no prosklený, on to pravděpodobně bude plastik, a je krásně vidět dovnitř. Samozřejmě úžasný čelní kovový panel. Bohužel tady vidím takový malinkatý škrábaneček a tady ďubičku. Tady taky ďubičku a tady taky ďubíka. Tady taky a tady škrábaneček na horní hraně. A tady taky, čili pár škrábanečků to má, ale jinak dá se říct čelní panel na svůj věk v krásném stavu. Vzhledem k tomu, že jsem k zařízení nenašel vůbec nic, tak budu muset stáří jenom tak úplně zhruba odhadnout a já bych si to dovolil nastřelit, samozřejmě se můžu mýlit, někdy zhruba na polovinu 70. let, kolem roku 75, velmi, velmi hrubým odhadem, takže teď máme 2018, takže kdyby to bylo 75, tak 85, 95, 2005, 2015, takže přes 40 let stará mašinka. Když ji zapneme, podíváme se, co to dělá a co to nedělá. Zařízení jsem ani neodvíral, protože nám to něco dělá, takže podle mě zařízení bude bez nějakých asi zásadních problémů zprovoznitelný. Možná. Prostě posuďte sami. Zapneme, krásně nám probliknou VU metry. Dvířka se nám krásně otvírají. Uvnitř kazetová mechanika čistá. Hlavy čistý, takže já pak udělám asi milion detailních fotografií. Se podívejte na detailní fotky. Vložím tam nějakou starou totální šitovou kazetu, protože bych nerad přišel o slušný kazety, ale myslím, že na demonstraci to takhle bude naprosto dostatečný. Dopředu točí, počítá. Stop. Dozadu točí, počítá. Stop. Nuluje a já to mám připojený už k zesilovači nebo k mixáku zesilovači reprobednám, takže nahrávku berte samozřejmě s naprostou rezervou. Jo, a vidíte, teď se nerozeběhla hřídelka. Takže nebudeme zařízení trápit, protože samozřejmě bude potřebovat nějakou údržbu. Na zařízení už jsem nalepil ten můj pořadový štítek žlutý, nebo štítek s pořadovým číslem, čili do prodeje jde zařízení pod pořadovým číslem 176 850. Ze zádu už jsem okazoval Vega Electronic GmbH Köln West Germany. Rok tady z toho nikde nevykoukám.
ještě z této strany, tady od světla. A když se podíváme, tak tenhle to je plastový víčko, a to je krásně čistý. A tady, podle mě to bylo něčím zastíněný a chytlo to nádech do žluta od UV záření. A můžu zkusit kousek. No, občas to totiž lze. Takže přátelé, tohle to už bude, tohle bude v materiálu, čili bohužel tady od UV záření zežloutlý plastový víčko. Tady je vidět hrana a tady ještě vidět hrana, jakoby hrana, ne. Tady je to tmavší, světlejší, nejsvětlejší, čili bylo to něčím pravděpodobně zastíněný, zakrytý a nejvíc sluníčka šlo sem. Jo, jinak já si myslím, zařízení krásný solitér, určitě to stojí za to ho dát dohromady a uvízt do funkčního stavu. Podívejte se teď na detailní fotografie a já vám děkuji za pozornost.